dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Tohle je poslední večer před horkým létem, který už začalo, tak se omlouvám za tu pomůcku. Dokonce mi z toho horka otejkají ruce. Takový žertík na začátek. Na začátku může být i slabší. Ale na druhou stranu tohle žertík není, tohle je vynikající nástroj, který je daleko lepší než všechny klimatizace. Ale protože se blížejí ty dovolené, tak jsem si říkal, že bych vám jenom stručně řekl svých pár doporučení. Jo. Za prvé, nikam doufám nepoletíte letadlem, dneska už je to skoro společensky nepřijatelný, protože si poničíte ekologickou stopu a do konce života to nesrovnáte. To, jak zaprasíte v oblohu tím jedním letem dlouhým třeba, to je hrozné. Druhá věc je, kam byste lítali, vedro máte doma, takže nepotřebujete. Za druhý, autem bych nedoporučoval nikam jezdit, protože naše dálnice jsou neprostupné, jak víte, tam se projet nedá a ty zahraniční taky, protože tam je zas takový provoz díky tomu, že jsou průjezdní, že se taky nedá projet. Takže by vám zbýval možná vlak. Vlaky jsou vyprodaný v poslední době, protože se nikde jezdit nedá. Nedě k tomu, že vlak jezdí jenom tam, co jsou koleje, čili je to často nekomfortní. Takže bych vám doporučil letos výjimečně zůstat doma. Pokud byste chtěli jet na chalupu nebo něco, dobře, hlavně nechoďte do lesa. Je tady teďko ten nový klíště, to africký. Je tam kůrovec, nevíme, jaký má dopad na člověka. Pak nedoporučuji chodit do rybníka, tam budou od zítřka sinice. Čili buďte doma, občas se opláchněte a nepouštějte si klimatizaci. Jak kvůli ekologii je hluk, kravál pro souseda. Máte na to stavební povolení? No tak nic. Čili buďte doma, občas se opláchněte. No a kdyby vám došla voda, tak se snažte zapomenout. Jinou radu nemám. Hezké léto.